Já nevím jak vy, ale vím jak já. Já prostě miluju sníh a můj sníh je sníh univerzální. Hodí se nejenom na sjezdovky, ale i do běžecké stopy nebo na skokanský můstek, případně na dentální můstek nebo muzeum a náměstí míru. Míru není nikdy dost. Mezi námi mám ho dost rád.